teď právě nastala ta doba, kdy rodiče odpovídali, už jenom třikrát se myslíš, přijde Ježíš. Už jenom takhle vlizou přichod jsme k nejoblíbenějšímu svátku noci. A my jsme dnes přišli o to, abychom vám přichání na Ježíška trochu zkrátili a zpříjemnili. Dámy a pánové, děti, drazí přátelé a hosté, dovolte mi, abych vás přivítal o posledním adventu na již tradičním malém posezení slovy toho. Vždycky nás těší, že můžeme vystupovat v těchto prostorách, nebo se tu cítíme jako mezi sebou.
vzájemné setkávání pokračovalo i nadále. Doufáme, že se nám podaří uskutečnit jarní koncerty a tak nás možná někteří z vás přijdou podpořit úvěrně. Tímto vás vlastně zvu na další koncerty, ale zároveň se dovolím vyzvat i ty z vás, kteří by s námi rádi zaspívali, aby neváhali a přišli mezi nás. Pro dnešek se s vámi loučí a za přízeň děkuji hudebníci Kuklavíru Martina Pechová.